Dámy a pánové, krásné páteční dobré ráno na TV Čechy a skutečně velmi příjemné dobré ráno. Opět v osazení s námi pan primář Vladimír Korda za oční kliniku Oftex. Dnešní víceméně téma je téma z vašich dotazů, protože se nás ptáte a žádáte o to, že bude přicházet samozřejmě letní sezona. S tím je spojený taky bohužel i třeba některý zánět očí, oka. Ale pozor, my jsme ještě stále v té jarní, proto tady také vidíte i velikonoční králíky, zajíčky, protože tady máme to moto Velikonoc, je to velikonoční díl a s tím také může přijít, možná už u vás přichází bohužel období alergií. Pane primáři, krásné dobré ráno nejprve. Dobré ráno, zdravím všechny diváky a posluchače. Jak se máte, než se tam úplně klidně? Tak začíná jako před náma ten velikonoční čas, tak vidím před sebou takovej poměrně příjemný, jako nabitej, mám některé typy sportu před sebou naplánovaný a to říkají psychologové a mentoři vlastně většinou, že vždycky ta otázka, jak se máte, vlastně, že odejdeme od toho tématu, říkají to i právníci a kdokoliv jiný, že vlastně ulehčí takový potom ten způsob komunikace, ale zároveň to ulehčí i tu interaktivitu vás a našich diváků, milých diváků na TV Čechy, to znamená i vám samozřejmě krásné ještě jednou dobré ráno. Pane primáři, alergie, jaro, záněty, to jsou témata, která dnes bychom měli probrat. My se také podíváme ještě v tom středu vlastně našeho dnešního dobrého rána i za počasím, také za dopravou, za skvělou muzikou, která nám to zpříjemní. Ale pojďme konkrétně na to téma. Já jsem rád, že to téma dneska můžeme probrat, protože období, jarní období, to znamená ty měsíce od začátkem dubna, konec května, někdy ještě v červnu. Ano. To jsou právě záněty spojivek typu alergických, už protože to prostředí, ve kterém hlavně v přírodě jsou různé typy teď květů, které jsou zdrojem a příčinou těch alergických reakcí, všechno kvete, což jsou nejčastější příčiny. To je jeden typ zánětu, to znamená určité projevy, kdy to oko má určité příznaky slzení. Jeden takový typický svědění. Příznak, přesně, vy jste skutečně, já jsem vám tam chtěl podsunout, ale svědění je úplně typický, když bychom se jenom o tom bavili, tak to je přímo typický vypíchnutý příznak pro alergickou, alergický zánět spojivek. Ano. Pak tam může být někdy takový přečervenání, větší překrvení. A pak jsou určité typy takzvaných, úplně takzvaných anafylaktický, bychom to nazvali překladu, že to jsou velmi jako rychle překotné typy alergií. Ten člověk se nachází v nějakém prostředí, kde ten alergen je tak pro něj závažný, že to způsobí velký otok víček, ta spojivka taky, ano, svůj název, zvanou chemózu, nateče, to by oči vypadá ne úplně hezky. Mm-hmm. No a pak samozřejmě se to musí nějakým způsobem řešit, ať už je to lokálně, podám různé typy kapek. U některých, u kterých se ví, že je to každým rokem čeká, tak dokonce jim jsme schopni i předepsat kapky preventivně, takže oni vědí, že bude kvíst bříza nebo bude kvíst nějaká lípa. Ano, a už podle toho se můžou připravit. Už se připravují a 14 dnů, 3 týdny předtím mohou kapat určitý typ kapek, který to oko, jak se, to místo na tom oku jsou takzvané buňky, ono to má svůj název histiocity, které právě obsahují tu látku, která reaguje na ten základní alergen a tyhle ty kapky zpevní tu buňku, aby se ten alergen neuvolňoval a nespůsobují to podráždění toho oka. Pokud už to vznikne, to znamená, že ten člověk přijde k nám a má tyto příznaky různého stupně, tak začneme kapat intenzivně většinou dvakrát denně po dobu 14 dní, 3 týdnů. Ano. U těch závažnějších stavů ještě musíme k tomu přidat určité tablety, které zase ještě právě ten imunitní systém, který je, já se říct, přecitlivý. Alergie je něco, co je víc přestřelené než běžně. To znamená, imunitní systém u, řekněme, zdravého, vyváženého organismu na ten alergen vůbec nereaguje, rozpozná ho, řekne si, je to tam, ale není potřeba dělat žádnou reakci. U těch, dá se říct, přecitlivělých typů organismu, ta alergie, to znamená imunitní systém, je, dá se říct, nažavený na ty různé alergie natolik, že ano, reaguje tímto. Přecitlivě. Zvýšená senzitivita, přecitlivělost.
Ano, my se s tím setkáváme, jsou také dotazy, které nám přišly do TV Čechy, samozřejmě spojené se zánětem. Je tam ještě jedna věc, na kterou se naši diváci ptají, a to je jednak slané moře a tyhle ty všechny věci. My jsme to tenkrát už rozebírali v některém dílu, myslím, že to bylo loňský rok, ale především je tam chlorovaná voda v bazénech. Tam nám jeden divák vlastně podal takový dotaz, že navštěvuje často bazény, městské bazény, ale že tam má problém vždycky právě v tom oku, že jsou dlouze zarudlé a oči a samozřejmě jsou suché. To znamená, může tam být, dokonce vlastně jsme se bavili i o tom syndromu suchého oka, může tam být i něco takové, to podrážděné, štípe to a tak dále, ale není to otázka jenom dočasná, to znamená, že bychom se mohli bavit, že přijde z bazénu a je to jenom na čtvrt hodiny a potom to přejde, je to třeba do druhého dne. Takže to je... No to je zase zvýšená dlouhodobě. Reaktivita, jestli to je stav alergie, to už je těžko, někdo má ty oči skutečně citlivější, to znamená třeba i to složení slzného filmu a slzy jejich kvalita nejsou tak zase říct odolné, to znamená, že i ta chlorovaná voda může významně ten povrch oka vysušit a pak vzniká zase následná reakce, že ty oči reagují a nejčastější reakcí na něco, co se děje na povrchu oka je zvýšené překrvení, takzvaná hyperemie, to znamená najednou ty oči červenají, cévy se méně jsou stabilní, ano, roztáhnou se, propustí víc tekutiny, tak se dostane vlastně z krevní plazmy určité množství bílkovin, co dostane mimo cévy a vznikají ty různé otoky. To je ten mechanismus toho. Jestli ten chlor jako takový někdy, to je spíš taková záležitost chemická, že to může být chemický faktor, který jeden z těch fyzikálních, to znamená, co podráždí oko, může to být chemické látky a to může být třeba i ten chlor. Ne, že bychom pozorovali nějak extrémně alergii na chlor, ale zvýšenou citlivost, protože někdo má tu odolnost vůči čemukoliv sníženou. Takže možná zastavit se zase s oční nebo na oční klinice. Já samozřejmě řeknu na oční klinice třeba Oftex, pokud se koupíte rád v Pardubicích nebo v Chrudimi v krytém bazénu a tam se poradit s odborníky, co na to. Já myslím možná, že by tam třeba z začátku preventivně stačily i nějaké kapání před a po, aby to dosušování nebo aby tam nebylo takové, nebo spíš to vlhnutí, aby tam bylo takové, které má být, nebo ta reakce by nebyla tak kritická pro to vaše červené oko, milí diváku. No a my se teď podíváme samozřejmě za počasím a za dopravou. Pojďme na to. Zasmlčíš nahlas zasněná, za sklem zastěmám, poznám to, když seš raněná. Žene magma pod povrchem věd, co jsi vzala zpět, slov, co o nich chceš nevědět. Skrýváš přede mnou bolest už snad stou, vrásky pod maskou však dál tu jsou. Z paravanu dál staví svoje skrýše, plánuješ a buduješ a stejně víš, že dál jen zkoušíš hrát. Že ti nevadí to, co má se zastít, jenže tyhle pocity ty nejde zastít. Víš, že přijde zkrát. Tváříš se, že to nebolí, že ač bylo líp, zvládneš překlenout cokoliv. A si ty, který nevyvřou, napatře tě dřou, a pak za tebou chodí tmou. Vrásky pod maskou, jak víš, tu jsou. Staví svoje skrýše, plánuješ a buduješ a stejně víš, že dál jen zkoušíš hrát.
že ti nevadí to, co má se zastít, jenže tyhle pocity ty nejde zastít, víš, že přijde zkrát, pak se nad Etnou mračna rozlétnou, pak se navždycky uzly gordický přetnou, z paravanu pak zbydou jenom třísky, láva zničí všechno, co ti bylo blízký, vše, co měl jsem rád. Máš strachu víc, než tvý srdce zvládne vlíct, jen pust je ven, dej si říct. Z paravanu dál stavíš svoje skrýše, plánuješ a buduješ a stejně víš, že dál jen zkoušíš hrát. Že ti nevadí to, co má se zastít, jenže tyhle pocity ty nejde zastít, víš, že přijde zkrát, pak se nad Etnou mračna rozlétnou, pak se navždycky uzly gordický přetnou, z paravanu pak zbydou jenom třísky, láva zničí všechno, co ti bylo blízký, vše, co měl jsem rád. Tak, milí diváci, pojďme zpátky do Studia TV Čechy. Krásné dobré ráno vám všem ještě jednou a věřím, že jste v pohodě. Stejně tak jako my tady ve studiu s panem primářem Vladimírem Kordou z oční kliniky Oftex. No a my se dnes bavíme a hovoříme ohledně zánětu oka. Zánět oka může být také spojen, pane primáři, určitě s duhovkou jako takovou. Jak to tam probíhá, nebo jak to tam vypadá vlastně v tom propojení a spojení? Jsme tady zmínili zánět alergický. Tady na povrchu oka. Pak jsme ještě mohli doplnit, a je to určitě dobré doplnit, záněty, které jsou spíš typu infekčního. Ty různé mikroby, hlavně bakterie, někdy i viry, tak ty se spíš nacházejí na povrchu oka, to znamená na sesena spojivce nebo na víčku nebo na okraji víčka. Zase jsou ty oči většinou červené, oteklé, tlačí, to bolí. Vidíme, že tam z toho oka něco vytéká, většinou takový ten lenohnisavý typ toho sekretu, to se dá poměrně tohoto. Víme, že někdy i spontánně po dvou, po třech, než se to nechá, tak ten zánět odezní. Pokud má ten člověk přiměřenou reakci imunitního systému, tak to oko a ten povrch oka rozpozná konkrétní infekci a zabojuje s ní, že i v slzách jsou různé látky, už to je imunoglobulin A, což je přímo protilátka, která může působit. A nebo tam je zvaný lysozym, což je další takový si enzym, který rozpustí, naruší a poškodí ty konkrétní mikroby. Takže většinou ten povrch oka je poměrně dobře odolný vůči infekci. Pokud ne, tak zase pacientovi napíšeme a předepíšeme konkrétně typ kape, která je kombinace několik antibiotik většinou dohromady. Ano. Ještě s další látkou, my tomu říkáme steroidní látky, které právě působí proti tomu zánětu, utlumí reakci zánětlivou, sníží překrvení, zlepší stabilitu těch cév, aby to co nejdřív ten zánět, ty příznaky odezněly. Ale to je zánět na povrchu oka, to znamená zánět spojivek většinou toho infekčního původu. Podstatně závažnější, v menším počtu nicméně takové, které se právě projevují i v nějakém období sezónním, což se teď bavíme, tak jsou právě, jak jste to zmínil, záněty duhovky. Duhovka je určitá část, když bychom se podívali, duhovka je to, co ohraničuje zornici panenku. My to možná můžeme si ukázat přesně, jak to je. To, co vlastně způsob ovlivňuje barvu oka, je duhovka. Může být od úplně světlé, někdo má hodně modrou, někdo má, známe ty barvy. A jelikož duhovka je pokračování, potom dál je takzvaná cévnatka, což je určitě pod obalem oka, co vyživuje oční pozadí a hlavně sítnici. Tak duhovka s tou cévnatkou obsahuje velké množství jemných cév, takových těch kapilár, lásečnic. A to je tak velké množství a ono se říká, že na to, jak to oko je malé, tak tím, že tam je to velké množství těch různých lásečnic a ta síť těch lásečnic, tak tam proteče relativně velké množství krve. Takže ono to oko je působí taky jakýsi určitý filtr, když třeba někde v organismu je nějaký zánět v některé části. V některém orgánu, tak se právě první příznak může být právě v té duhovce. A duhovka potom zareaguje. Oko bolí,
Nejčastější příznak je, že ten pacient říká, že když chce číst něco nebo si chce podívat do blízka, tím, jak se ta zornice stahuje, tak má pocit velké bolesti. Zamlží se mu zrak, zhorší to samozřejmě i ostrost, protože nevidí na dálku ani do blízka. A je to potřeba samozřejmě léčit, to je podstatně závažnější stav. Takže pokud na povrchu oka nic není a bolí oko, a je to právě v tomto období, řekněme, toho jara nebo podzima, tak můžeme i typovat, že by se mohlo jednat o zánět duhovky. Pane primáři, my jsme, ač to vlastně není úplně konkrétně k dnešnímu tématu, ale diváci se na to ptají, samozřejmě s psychikou spojené věci jsou velmi důležité zmiňovat, protože ač si myslíme, že jo nebo ne, tak oko s mozkem je úplně na 100% spojené a propojené. Psychika, alergie, zánět. Je tam možná nějaká kombinace také toho onemocnění, třeba že tam dochází k nějakým příčinám? Na to nejsou jasně. To je téma, které je na úrovni, dá se říct, nezcela přesně spočítatelné. No, není to tak, aby se dalo přesně udělat soubor, jak kdo má psychiku, jak dobře se cítí, jak žije, jak je má nastavený ten vůbec jako regulace, takzvaná neurohumorální. To jsme se vždycky učili i v histologii před hodně lety, že jak funguje mozek, jak funguje mozková kůra, která je nadřazená nad vším, tak dává podněty právě tomu střednímu mozku, ale i těm dalším látkám, jako jsou právě různé typy hormonů, co všechno je propojené s podvězkem mozkovým a dál to pokračuje a ovně to další orgány, které regulují právě i další struktury imunitního systému, tvorbu těch různých látek, protilátek, takže ono to propojené. Je propojené. Když je dobrá psychika, tak on i ten imunitní systém má dobré parametry. To znamená i ten, kdo se dobře cítí a dobře všechno vnímá, tak je více pravděpodobné, že ty záněty nebudou tak často. To je nádherné uzavření vlastně dalšího druhého bloku, protože stejně tak, jaká je psychika, když je dobře imunitní vlastně systém nastartován nebo oběhový, tak to potom pracuje úplně tak, jak to má. To znamená, že skutečně zase v hlavě se nám řadí veškerý ten funkční systém, ať už do oka nebo do těla a do dalších věcí. Pojďme se podívat za muzikou, odlehčíme to. Prime time. Alebo svet zmení teba, to je dané. Keď robíš, čo chceš dosť dlho a dobre, love prídu samé. Mám to odskúšané. Uveril som v môj talent v roku 2002. Slavík za objel 2012. Pán Boh zaplať. 10 rokov práce. Tisíce hodín strávených veriac. Milión sekúnd pri hudbe každý mesiac. Ide o to, čo robíš, keď nikto ťa nevidí. Koľko do koreňov, toľko do koruny. Bez kríža nebolo by ani koruny. Máš svoj sen, musíš investovať všetko. Do posledného eura, do poslednej koruny. A niekto sedí v tieni, lebo niekto sadil strom už dávno predtým. A trpezlivo staral sa o neho, kým stal sa veľkým. Bol mu všetkým, takže bol občas niečím, ale to musí. Či sa ti to páči, má to postupnosť a Fibonacci Prime Time. Mona Lisa rapu, len klavíra, violon, čelo. Čekuj toto boj, malujem tak Michelangelo. V Hajdna Sixtinskej kaplnke môj boží prst. Tento zvuk, moja voda, každý koncert, krst. Plus moho srdca hrá mi beat a gate of eight. Basu robí láska, na synťaku zahra hate. Autentické emócie, nikdy žiadny fake, žiadny šmejt. Chráni ľudí pred upírmi jak Blade. Muzika pre tých, čo radi myslia a cítia. A idú hlbšie, nechcú ostať na povrchu. Nevždy muzika pre telky a rádia. Ideš do klubu, mozog musí ostať vonku. Vnútri oko búrky, no vidieš vona, všade vojna zúri. My posielame pravdu o svete bez cenzúry. Keby som chcel iba zarobiť, použijem svoj MBA. Ja chcem predriblovať moje rímy až do rapovej NBA. Prime time. Yeah.
len fajn flow, dám to najlepšie zo mňa. To vždy, keď dávam live show, pokým oni pijú do dna. Krv pod slzy, potom rajsnou, chod za vlastnou vášňou, vlastnou komnatou, jak jute, učím sa u majstrov. Není žiadny podobný, som prvý, posledný, s priemerom nejsem spokojný. Som pokorný, berem ten stres, tak môj môžu byť pokojný. Pozerám spätne, cítim lútosť, môj zámer je dôstojný. Život bez umenia, hlúposť, na čo je tvor, čo netvorí. Kto chlope, tomu sa otvorí, jak hovorí múdra kniha. Inteligentný reper alias moja odisea. Rap moja profesia, zlatý res 1,6, moje mystérium. Žiadne kritérium, postavím impérium. Postavím impérium, postavím impérium okolo môjho rýmu ako Cézar. Chápeš? Rým s Ypsilonom. Spirit za mikrofónom. Toto je najlepší čas mojho života, bráko. Albo Ypsilon. Muzika za námi v dobrém ránu na TV Čechy, s námi stále společně pan primář Vladimír Korda. Pojďme na další blok a další informace. Pane primáři, my jsme hovořili o psychické zátěži, která má vliv samozřejmě na zrak jako takový, má vliv na, ať už je to metabolismus, ať už je to, jak jsme říkali, oběhový systém, imunitní systém a tak dále. Ale pozor, může tam být třeba geneze, a to znamená, může tam být také geneticky vrozená věc a s tím člověk bojuje trošičku hůře, to znamená, že tam může docházet třeba i při tom k nějakým větším problémům, co se týká zánětu a tak dále, ještě to geneticky. Může to vůbec být geneticky, tohle to dáno? Tak jsou různé choroby i psychiatrické, nebo tam, kde ta psychika není, jak se říká, vyrovnaná z důvodu toho, že tam jsou určité změny ve středním mozku, který má velký vliv, co jsou konkrétní látky, serotonin, dopamin, které ovlivňují vůbec, dá se říct, takovou vyrovnanost, rovnováhu psychiky mezi pocitem dobra a menšího dobra, že jo, takového štěstí a opaku. Tak, a my to i vidíme, že řada těch našich pacientů, pokud se třeba léčí, mají některé léky, a je to třeba spojené s různýma typama depresí, tak i ta funkce zraku, jako taková, pocit, že dobře čtou nebo méně dobře čtou, mají častější různé typy onemocnění. Je to tam spojené i s tím, dost často a nejvyšší výskyt mají ty, co mají se třeba syndrom suchého oka. Už jenom slzný film se tvoří potom jinak, na jiném principu. A ta tvorba těch různých dalších přídavných žlázek je narušená tím, že ta psychika není, jak si dá se říct, vyrovnaná. A to samé je i v rámci některých těchto onemocnění imunitního systému. A právě na ty duhovce my dost často vidíme, že u těch pacientů je tam propojenost mezi psychikou a zánětem duhovky. Řada řeknou, že zažili něco neúplně dobrého a poslední měsíc, že mají něco v práci nebo něco v osobním životě a najednou se jim začalo v tom oku něco dít. Ono to začalo příznakem a dalšíma vývojovými změnama na duhovce, to znamená zánětem duhovky. Vlastně v té psychice hraje roli potom i tlak, vlastně oběh, jak jsme říkali, ten tělní oběh nebo tlak vůbec jako takový, a pokud se, my víme už z předchozích dílů s vámi, že pokud se zvýší tlak nebo tlaková frekvence, tak může docházet i k problémům v očích a tak dále, změna zraku tam může nastat. To jsou všechno propojené věci, které vy zmiňujete. Já jsem rád, že jsme na psychologickou stránku s vámi mohli také zavítat, protože to je velmi zajímavé téma. My se možná té vůbec neurotické a psychologické nějaké té bázi budeme věnovat asi postupně, protože to s okem souvisí úplně 100%. Nemyslíme si, že ne, ale je to tak. Skutečně. No, jistě skutečně, protože už jenom propojení oka s mozkem je přes zrakový nerv. Tam jsou další nervy, tzv. Senzorická část, to zraková dráha jako taková, která vede veškerou informaci z oka dál do mozku. Ale pak tam jsou další jiné nervové dráhy, které ovlivňují právě i zaostřování funkce čočky, je tam sval, který nějakým způsobem pracuje automaticky, autonomně, podle toho, jaký dostává podněty. Zornice,
stáčení očí, když člověk čte do blízka, tak se mu oči stáčí k sobě, zase obrácené do dálky. I reakce zornice je přizpůsobovaná na nějakou vzdálenost a jasné, že potom ta psychika není úplně jaksi zase vyvážená, tak i tady ty různé reflexy, které podmiňují, dá se říct, kvalitu zraku, ostrost a třeba cíleně se za něco podívat a vidět ostře, tak to může být taky narušen. Takže ono, a my to vidíme u těch pacientů, třeba, co jsou po operacích různého typu, včetně třeba těch implantovaných prémiových čoček. A mám právě i ten výběr těch jedinců pro tu operaci. Neděláme všem operací nitroročních implantátů, protože víme, že i psychika ovlivňuje potom ten výsledek. Takže nejenom, že když bychom řekli, nám se operace podařila, pěkné výsledky v laboratoři na přístrojích, ale je tam dost velká nadstavba, dost zásadní i právě ten takový ten psychický stav, tak jak je schopen ten jedinec po té operaci využít nové vlastnosti toho implantátu nebo nový, dá se říct, nový zrak. Je to tak. Mám tam ještě jeden z takových dotazů, tak se na to pojďme podívat a zaměřit se. Hodně se lidi dotazují, že vlastně v rodinách, pokud je někdo s brýlem, je to takové trošku úsměvné, ale je to tak, tak se ptají, že když budou mít dceru nebo chlapečka, prostě dítě a tak dále, které se narodí do té rodiny, tak určitě bude mít také brýle, protože babička a tatínek a děda měl prostě brýle nebo měli brýle. Je to možné, je to skutečně taková satisfakce až nebo je to jenom nějaká věc, která se nese rodinami a vůbec generacemi? Jsou asi tři pohledy. Jeden pohled jsou určité souvislosti mezi tupozrakostí, dalekozrakostí a to my vidíme v generaci, že tam ta tupozrakost je velmi často zděděná. Pokud to se ví, tak to samozřejmě ty rodiče přijdou s dětem co nejdřív v rámci 3-4 let a my úspěšně můžeme tyto vady, tu pozrakost vyléčit, tak jak se to má. Další, to, co jste zmínili, je krátkozrakost a ta se taky dědí, takové ty vyšší hodnoty 3, 6 i víc dioptrií, třeba 10 pacientů má i víc než 10 dioptrií. Nicméně tím, jak se všechno dobře dá spočítat, takzvané demografické křivky v současné době, zpětně se ty data shromažďují, a jak se vyvíjí v populaci vůbec různé typy dioptrických vad, tak jsou různé jaksi odhadové statistiky. A já jsem teď před 3 dny v jednom časopise přímo tam je rozpracováno, kolik narozených jedinců v roce 2050 bude mít krátkozrakost. A tam už uvádí, že odhaduje se, že každý druhý 50% lidí, kteří se narodí v roce 2050, bude mít pravděpodobnost, že každý druhý z nich bude mít krátkozrakost. Jo. Je to samozřejmě tím prostředím, tím, jak ta zátěž zraku je, hlavně při používání různých těch zařízení do blízka. A ona takzvaná epigenetika, což je určitý vliv okolí a prostředí jako takového, může vyvolávat následně tyto, dá se říct, ne genetické, ale že se prostě mění typy populaci ten stav a je dost často právě toto vidět, že a já si věřím, že ty odhady jsou, my to vidíme taky, že těch pacientů mladých jedinců od 5 do 15 let je procentuálně stále víc, kteří chodí a začíná u nich lehká krátkozrakost od těch jedný dioptrie až kolem 3. Věda, jak se říká, a technika je nádherná věc. Samozřejmě to má svoje pro a proti. Víme, že nás to opak nutí a láká s tou technikou nádhernou, krásnou. Já to mám také rád dělat, ale prostě koukáme do toho nadměrně, hodně. Samozřejmě, ať už je to z důvodu práce nebo čehokoliv. Měli bychom zvážit, a my to vždycky s panem primářem tady rádi také říkáme, vyrazit do přírody, podívat se do zelené barvy, tedy do lesa, anebo si odpočnout od toho. Samozřejmě je to těžké říkat malým dětem, protože já už třeba vídám i v okolí, že ty děti dneska chodí s mobilem u toho svačí šunku a koukají na ty pohádky na mobilech, pak jdou na tablet, pak to začne být počítač, že jo, a tak dále, televize, takže tam se tomu těžko bráníme, ale je to spojené zkrátka s tím zrakem a tomu zraku bychom měli dát to, co zrak potřebuje, aby jsme si ho chránili, aby nám ty oči vydržely co nejdéle. Pane primáře, já si myslím, že to bylo opět velmi příjemné téma, emotivní. My se budeme těšit na další díly, které budou
rozebírat je vaši kolegové případně a dorazí do studia TV Čechy, takže se na to budeme těšit a vám přejeme zase úspěšný den, víkend a tak dále. Takže mějte se krásně, nebo máme ještě něco třeba k tomu závěru, vždycky rád se ptám, jestli ještě třeba vidím, jak vás napadají ještě nějaké myšlenky. Já se těším na další vysílání, protože mi napadají témata, která jsou spojená tady, jak se vždycky o něčem tom konkrétním tématu začneme bavit, tak vždycky mě tam zase se spojí něco dalšího a vidím další minimálně 3-4 témata, která bychom měli nějakým způsobem uvíst. Já jsem rád, že jsme dneska odpovídali i našim divákům poměrně často, ať už to byl bazén, ať už to byla chlorovaná voda, ať už to byly záněty nebo alergie nebo cokoliv jiného. Vy samozřejmě tento díl si vyhledáte i v našem archivu na TV Čechy, to znamená www.tvcechy.cz nebo také facebookové stránky a pozor, my pojedeme s vámi už nově také na Instagramu, takže nás sledujte, všechno se dozvíte a buďte s námi. Oční klinika Oftex s námi je a jsou to profesionálové. Mějte se krásně. Bylo to tak, tu holubici pouštím do oblak, přes mavný stěny já vidím dál, malu to jako by jsme byli pár. A ty víš, že sníš po kousku mojí duše, jako šíby střelím z kuše. Když mám nad hlavou píseň tu lávou, křídla jako pták, nevěříš mi, je to tak, vezmu tě až tam, kde jsme jenom ty a já, to ti přísahám, budem tam jen sami dva. On toužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál, malu to jako by jsme byli pár. On toužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál. Ale nemůžeš mě zachytit a jen se bát, přece samotnou tě tady nikdy nenechám, je to bezprostřední vášeň, chci tě mít. Když mám nad hlavou píseň tou lávou, křídla jako pták, nevěříš mi, je to tak, vezmu tě až tam, kde jsme jenom ty a já, to ti přísahám, budem tam jen sami dva. On toužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál, malu to jako by jsme byli pár. On toužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál, malu to jako by jsme byli pár. Kroužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál, malu to jako by jsme byli pár.